Jak snížit náklady na provoz výrobní haly? Takovou otázku si v roce 2019 položili ve firmě Dvořák pekárenské stroje. Jako ideální volba se ukázala instalace střešní fotovoltaiky. Firma se obrátila na špičku v oboru, společnost S-Power Energies. Její zástupci doporučili jako nejvhodnější řešení sestavu S-Power Corp. Jde o základní elektrárnu pro firmy s instalovaným výkonem necelých 10 kW-peak. Taková velikost vyrobí ze sluneční energie až 10 MWh elektřiny ročně. Přitom k ní není potřeba stavební povolení a vyžaduje jen minimum administrativy. Z propočtů bylo jasné, že veškerá vyrobená energie se ihned spotřebuje. Nebylo tedy nutné instalovat baterie. To se příznivě odrazilo v nižší ceně a také rychlejší realizaci. Klient vše zvládl i bez dotace. Instalace 30 fotovoltaických panelů trvala pouhé 2 dny. A výsledek? Náklady na energie klesly díky fotovoltaice o desítky tisíc korun ročně. Investice se firmě vrátí už za 7,5 roku a navíc vlastní zdroj sníží emise společnosti o 214 tun oxidu uhličitého ročně. To je stejné, jako by zaměstnanci každý rok vysázeli 627 stromů. A to se vyplatí.